Na koláček, kávu a vystoupení Ratolestí byly v Chlebičově zvány nejen maminky a babičky. Vystupují tady žáci mateřské školy a základní školy od nás. Z Chlebičova mají připravené asi hodinu a půl dlouhé vystoupení. Je to nádherné. Obecní sál byl zaplněn do posledního místečka. Děti vystoupily s básničkami a písničkami. Sál je úplně plný. V jednom z vystoupení si každé dítě pochválilo právě tu svou maminku. Moje maminka je hodná a já jí pomáhám. Moje maminka je hezká. Já bych těm maminkám přál, já jsem jim to tady říkal na úvod, aby ty jejich děti na ně nezapomněly po celý život, nejenom když jsou ty děcka úplně malé, ale i když jsou potom starší, jsou dospělí, a aby si na tu maminku vzpomněli vždycky, protože maminka je opravdu jenom jedna. Program byl laděn také k právě vládnoucímu jaru. Na jevišti střídala básnička písničku, broučci květinky a vystoupení se všem dětem povedlo. Za to vystoupení, které tady nám žáci naší základní a mateřské školy připravili, bych chtěl poděkovat paní ředitelce a všem učitelkám, protože opravdu to vystoupení mělo úroveň, bylo to pěkné, rodičům se to líbilo, tak jménem všech maminek děkuji učitelskému sboru za krásné nastudování tohoto vystoupení. Kulturní program měl velký úspěch a všichni se těší na další podobnou akci. Z Chlebičova, Lenka Racko.